My jsme Cycles of Revocation. A jsme rádi, že jste přišli. Pojďte trochu blíž a jdeme trsat. Cursed by all fire! Thank you.
Což 11. Vyšla nová deska Cycles. Ej, pičo! Tak, dejte se tady Romči. On vám dá info. Budete křtít. Budem křtít na 70 000 tonů z metal, sorry. Bizarre Lepros, no kdo nám to vydává? Self-release. Přátelé, kamarádi, další song je o tom, jak máme rádi lidi. Další song se jmenuje Válka. Míšo, víš, padlo. Duben. War! Konec války. Super. A trošku trzejte, kurva. Jdeš na to zavrou. Nějaký šup. Omluj! Co? Co je to? Ne.
pičo. Nejsi párek, jsi mrzola! Takže dneska je krásný den. Přišel náš čas. Čas chcípnout. Hurá! This day to die. Death metal.
Garzoni, mi sento? Mi sento da lì, mi sento? Nikomu a všem líbí se nám to? A vy se nám taky líbíte. Tak. Ej, tady chce borec něco pro holky. Tak a pro všechny holky. Tak. Dáme si písničku pro všechny. Ej, ty jsi to trefil, Borče, protože... písnička pro všechny holky. To dneska půjdou se svými chlapí do postele. Death is waiting. Smrt na vás čeká. No.
Tak, díky moc. Je tady nějaká Peťulka? Ty jsi Peťulka, nebo tak říkáš. Dobrý, to bylo hnusný promí, ne? Tak víš co, pro tebe jmenuje se to Killing Machine. Tak pro Peťulku. Moc jenom to, já tě neslyším, kurva. Ondra tady chce říct pár slov. Obecně s tomu, co si myslí o situaci na trhu. Oj, Ondra, proslov! Dobrý večer, kdo tu brečel? Rád bych řekl, že všichni tady Oldu kurva milujeme! Tak, Killing, Machine for Killing. Díky moc za podporu, snad si to užili. Zdarec!